Není to tak dávno, že, co jsme se, myslím, tady bavili o tom, jak jsou pro ně seznamy nudné. A teď tady je takový dlouhý seznam lidí a ještě k tomu takový dlouhý výčet míst v Jeruzalémě, jeruzalémských bran. Že? Ale pojďme se na to podívat z té pozitivní stránky, kdyby ty Nehemiášovy paměti byli bez této kapitoly, tak bychom málo věděli o tom, co bylo to tajemství úspěchu. Proč se to vlastně podařilo? Proč se to stalo, že Nehemiáš dokázal tak mnoho za tak krátkou dobu? Kdybych to jenom teď kratičce shrnul a velmi zjednodušil, tak ten rozsáhlý projekt zvládli proto, že zeď ty hradby rozdělil asi na 40 různých částí. To je ta první věc. Ta druhá, měl vlastně nějakou schopnost přimět ty jednotlivce, aby pracovali nadšeně a ve spolupráci s ostatními. A to třetí, a myslím si, že nejdůležitější, že to budování hradeb bylo projevem Boží moci. Pán Bůh stál za tím. Dokonce to bylo i navzdory tomu, když se jim tam posmívali, když tam přicházely těžkosti, když tam ti nepřátelé nějakým způsobem zasahovali. Takže z třetí kapitoly, kterou teď takhle máme před sebou, se můžeme učit, jak můžeme postupovat při obnově něčeho božího a jak můžeme postupovat třeba při obnově boží církve. To nemusí být jenom zdi, to nemusí být jenom hradby, to nemusí být jenom domy, ale můžou to být i nějaké projekty přímo. Tak ta třetí kapitola nám odpovídá nějak devíti branám Jeruzaléma. Zajímavé je, že to vyprávění jde proti směru hodinových ručiček z nějakého důvodu. Začíná a končí u ovčí brány. První verš, 32. verš. Ta byla blízko, kdybychom se na ní podívali, tak byla blízko severovýchodního rohu Jeruzaléma, jo, takže tady máme ovčí brána. A dokonce tady potěším ty, kteří mají rádi nějaký místopis. Tato kapitola obsahuje tolik informací o místopise starobylého Jeruzaléma, jako všechny ostatní oddíly dohromady. Takže tady milovníci místopisu se teď užijou, ale to důležité, na co se my budeme v podstatě soustředit, je, všimně si té jedné důležité věci, konkrétně lidé vedle sebe. To je celá podstata celého seznamu. Konkrétně jmenovaní lidé se jmény, kteří staví vedle sebe. Ta kapitola začíná Eliašíbem, jeho bratry kněžími, kteří začali budovat tu ovčí bránu, stavěli ji až k věži Chananelu, obojí je na severu města. A potom tu dokončenou část poblíž chrámu posvětili. Jo, tady je vlastně chrám, to se děje v blízkosti chrámu, samozřejmě, že je blízko i tato část, ale nějak to viděli jako důležité. V podstatě tím taky vyjádřili, jaká je povaha celého toho podniku. Že vlastně stojí za tím Pán Bůh a proto to dílo chtějí nějakým způsobem posvětit. Možná, že tohleto zasvěcení takové malé části hrade bylo jakýmsi, jako, řekněme, položením základního kamene. Jo, jako když třeba, když se staví nové modlitevny, tak se položí nějaký základní kámen s takovým přáním, s prosbou, Pane Bože, prosím, pomáhej nám dál. Později potom posvětili celé hradby, to bylo doprovázeno takovým průvodem a chválou, ale to až ve 12. kapitole, tím se teď nebudeme zabývat. A teď ale co tam vlastně čteme důležitého? Čteme tam o lidech z Jericha,
o dalších lidech. A kdybychom se jenom tak na chviličku třeba zastavila u toho Meremota, syna Uriáše, to je ve 4. verši, jo, nebo Malkiáše, syna Charima, tak tady zase ti, kteří už procházeli Ezdráše, tak ti jsou propojeni i s touhletou zase Ezdrášovou misí. Tak to jenom tak pro ty fanšmekry, kteří jsou tady mezi námi s Ezdrášem. Protože v Ezdráši 8.33 ten Meremot jako kněz převzal poklad. To je ten, který, no jeho syn, který potom ten poklad přivezl Ezdráš z Babylona. Takže máme tady konkrétní lidi vedle sebe. O celé řadě těch jmen nic bližšího nevíme. Nicméně, co je dobré si všimnout, a tady jsem si to připravil i vizuálně, abychom si mohli všimnout těch výrazů, které Nehemiáš v tom svém deníku vlastně používá, protože výrazy, a teď se na to podíváme z toho hlediska společného díla, když se podíváme vizuálně na celou kapitolu, tak jenom když se podíváme na výrazy za ním, tak jsou tolikrát. Jo. Takže to jsou výrazy za ním. Potom ale máme ještě třeba výrazy vedle něho. Jo, najednou tolik výrazů vedle něho. Potom ale tím to nekončí, máme tam ještě vedle nich. Takže další. Každému muži, každé skupině bylo vlastně přiděleno nějaké konkrétní pracoviště. Každý věděl, kam patří a co se od něj očekává. Jak jednoduché, že? Někteří stavitelé museli postavit svoji část hradeb od základu, jiní ji potřebovali jenom opravit. To bylo různé. Ale další takovou skupinu takových opakujících se výrazů v této kapitole tvoří skupina naproti svému domu, každý naproti svému domu, naproti svému domu, vedle svého domu, naproti své komůrce. Jo, to jsou ty šedě, nějak zvýrazněné šedě, asi silně řečeno, ale nějak zdůrazněné. A toto, když se na to jenom tak jako čistě vizuálně podíváme, tak nám teď už je úplně jasné, že celá kapitola je o společném díle. Je to společné dílo jednotlivých konkrétních lidí. A protože když se něco v Biblii tolikrát opakuje, tak to má svůj význam. Proto bylo dobré to nepřeskočit. Protože toto bychom potom přehlédli. Nebo mohli bychom si to tady říct, ale neviděli bychom to přesně. Když se podíváme to na ta spojení třeba naproti svému domu, nebo vedle svého domu, nebo naproti své komůrce, můžeme v tom vidět i určitý důvtip Nehemiáše v tom, že ti stavitelé nestráceli drahocený čas cestováním z jednoho konce Jeruzaléma na druhý. Teda ne, že by to byla nějaká velká dálka. Ale i tak, když nemusíte chodit daleko, tak jste tam rychleji, že? Můžete to dělat rychleji. Takže je to takové praktické uspořádání, mělo význam i pro stravování těch dělníků. Jo, tam nebyla nějaká centrální jídelna, prostě zašli dom na sváču, když bylo potřeba, ale potom třeba i v situaci, kdy hrozily nějaké útoky, tak byli blízko svého domova, aby mohli bránit tu svoji rodinu. Jo, takže ono to má i praktické důsledky, nejenom to, že jakože dělníci jsou blízko stavby, ale jsou to konkrétní lidé, kteří tam mají svoji rodinu a tu chtějí chránit. Tím pádem vlastně nemuseli zažívat příliš velkou úzkost a tlak na to, jak se mají asi ti moji doma. No, teď já je tady mám kousíček vedle. A myslím si, že to, pokud se bavíme o nějaké obnově nebo pokud se bavíme o,
o díle obnovy v církvi, tak určitě, co je užitečné z tohle toho vědět nebo aplikovat, tak je, když prostě lidé, konkrétní lidé, budou vědět, co je jejich úkol a proč. A jednou z takovou důležitou věcí, kterou si uvědomujeme i tady v Arše, jak je cenná návaznost. Návaznost těch jednotlivých složek na sebe. Věkově i prostě jinak. To je potom, řekneme, velká deviza, kterou si uvědomujeme, jak je to vzácné, že to můžeme mít od besídky přes mladší školní věk, starší školní věk, jo, potom level up, mládež teď 25+, jo, takže a že to pěkně může na sebe navazovat. Určitě, co taky pomáhá, kdybychom si to chtěli toto aplikovat, je, když vedoucí církve nějak uvažují dopředu, aby odstranili nějaké potenciální překážky. To třeba vidím v tom, když je postavili vedle svého domu. Jo, to by byla určitá potenciální překážka, co by mohlo bránit nebo co by je mohlo tlačit ty lidi, ale odstranili tím jednoduše, hele, každý stavte tady vedle sebe, vedle svého baráku. To, co je taky zajímavé, že to je celá různá směs lidí. Různých profesí, u některých se ještě na chviličku zastavíme, ale různých profesí zřejmě různého věku a líbí se mi i to, přemýšlejme o tom, jak to aplikovat na církev dneska i takovým způsobem, že i ti nově obrácení křesťané dospějí tehdy, když jsou zapojeni do služby. A nebo, když si to otočíme, když nebudeme svěřovat službu mladým lidem, kde by potom dospěli? Kde mohou dospět, když by jim nikdy nebyla svěřena nějaká služba Pánu? Protože mladý křesťan se lecos naučí, když pracuje třeba po boku někoho zkušenějšího. A líbilo se mi, jeden člověk říkal, dnešní vůdci jsou včerejšími nováčky. Takhle to prostě žádný vůdce nespadne jenom jako z nebe a už je hotový. Takže silný důraz na spolupráci. Pracovali spolu lidé z různých míst, vedli rozdílný život a to, co je spojovalo, je, že patřili k Božímu lidu. Pracovali pro Boha. Jenom tak to teď zmíním, jaké tam jsou profese. Nehemiáš zmiňuje kněze, správce a všimněme si, že ani jedna skupina si tady nemyslela, že to je pod jejich důstojnost zašpinit si ruce při stavbě hradeb bok po boku s dalšími lidmi. Zlatníci, chápete, zlatníci známí svým citem pro detail, tak se pustili do hrubé zedničiny. Mastičkáře tam máme zmíněné, chrámové nevolníky, obchodníky, strážce východní brány. Ti všichni sehráli svoji roli v tomhletom stavitelském projektu. A stejně tak nám to ukazuje, opravdu v Božím díle je místo pro všechny. Pro různé lidi, různého prostě zaměření, různých profesí. Velmi podobně o tom vlastně mluví apoštol Pavel, když potom píše, je to v 1. Korinským, jsou rozdílná obdarování, ale tentýž duch. Rozdílné služby, ale tentýž Pán. Rozdílná působení moci, ale tentýž Bůh, který působí všechno ve všech. Takže když potom apoštol Pavel potom pokračuje, to je v té 12. kapitole, tak říká, to všechno působí jeden a týž duch, který uděluje každému zvláštní dar, jak sám chce. To znamená jednoduchá aplikace, my nemusíme závidět obdarování někoho jiného, nemáme zanedbávat nebo zavrhovat dar někoho jiného, ale naopak, máme rozvíjet ten dar, který jsme dostali my. A tím darem, který nám Pán Bůh dal,
tak máme sloužit ke společnému prospěchu. Toto je vlastně, to je to důležité. Je to společné dílo, je to spolupráce. Možná vás tam překvapilo, když jsme si to četli, to slovo kolchos. Nehemiáš 3.15. Studničnou bránu opravoval kolchozův syn Šalum. Jo, vidíte to? Ano, přesně tak. Azbuk tam je přesně tak, takže nebojíme se, tak ty za to slova za to nemůžou. A vidíte, to byli mnohem dřív, než s nimi přišli jiní lidé. Můžeme si ale všimnout ještě jedné zajímavosti v této kapitole, protože je tam napsána 3.12, to je, že správce domu nebo správce druhé poloviny jeruzalémského obvodu se zapojili se svými dcerami. Tam je 3. kapitola, 12. verš. A to je zajímavé, protože na Blízkém východě v těch biblických záznamech se o ženách mluví málo nebo méně. A když Bible zaznamenává tady jejich činnost, tak to vlastně svědčí o něčem významném, že to není k přehlédnutí. Jo? Tak i tohle to je taková zajímavá věc. Pro nás také důležitá aplikace. Křesťanky by měly být pozbuzovány k tomu, aby dělali víc, než jenom vařili čaj na církevních akcích. Prostě, to prostě patří do života novozákonní církve. Takže další rozměr spolupráce můžeme potom vidět v tom, že se přidali do té spolupráce i města okolo. Jenom v této kapitole spolupráci navázali s obyvateli Jeruzaléma lidé. Z Jericha, 2. verš, Tékoj, 5. verš, Gibeon, Mispa, 7. verš, Zónach a další. Tady jsem se snažil těmi červenými šipkami naznačit na mapě. Jenom upozorňuji, tady ta mapka nás může mást z toho důvodu, že je orientovaná na ležačku. Jo, prostě Česká biblická společnost, když vydávala tenhle ten atlas, tak měla potřebu, aby si to tam na ty stránky nějak vešlo jinak nebo tak, tak nepřirozeně to není orientované směrem na sever, jak jsme zvyklí vždycky u map, takže proto je tady mrtvé moře na ležačku. No ale důležité zase, spolupráce jsou zapojené města okolo. Jeruzalém, tady máme zvýrazně na té mapce, zase vidíme to z různých míst, z různě vzdálených míst, tam lidé přecházejí. Řekněme, to nejvzdálenější je řekněme 30-35 kilometrů, jo? Takže žádné nějaké jako obrovské vzdálenosti. A, no, ale abychom tady zrychlili, musím říct taky, v této kapitole taky zjišťujeme, že ne všechno bylo ideální. Jo, to teď tak může vypadat, že jaj, spolupráce, hurá, perfekt, všichni táhnou jedním směrem. A najednou tam máme takovou poznámku, že ano, většina dělníků byla srdcem při práci, ale máme tam také od tékojských vznešení pak nesklonili ší k službě. To je v 5. verši. Podívejte se. Ne všechno je ideální. A z nějakého důvodu ti vznešení odmítli pracovat, neznamená to, že všichni vznešení odmítli pracovat, že? Protože tam máme vyjmenované ty různé profese a byli tam i jiní jako vznešení, jako lidé, kteří pracovali, ale nevíme proč. Takové pozorování připadá mi, že většina sporů proč se tak děje, proč se to tak opakuje v církvích i dnes, tak má svůj původ v píše. Pýcha bývá ten základ nespolupráce. Nechci. Takže ne všechno bylo ideální, ale nebudeme zůstávat v této pozici dlouho. Hned se vrhneme na pochvaly.
Nehemiáš se zajímal o ty své pracovníky. Nebyli pro ně jenom statistickým údajem, ale lidmi, které znal. Tu můžeme vidět, že tady vlastně nahlížíme do jeho deníku a on si je tam takhle všechny pěkně poznamenal. Cenil si jejich úsilí. Dokonce si některé jmenovitě vyzvihl jejich práci, například Malkiáš a Chašub, kteří opravili další úsek, říká. Jo, to znamená, že jako kdyby něco navíc, že je další úsek. To je 11. verš. Nebo máme tam přímo zmíněného Barůka, který horlivě opravoval další úsek. A ti další úseky se tam opakují několikrát, takže je zajímavé si i tohle toho všimnout. A potom, že taky tam máme třeba, že obyvatelé za Noachu opravili nejenom údolní bránu, ale také opravili 1000 loket. To je zhruba, řekněme, 450 metrů, možná trošku míň. Hradeb až po hnojnou bránu, to je 13. verš. A v podstatě můžeme tady vidět jeden takový kontrast. Tékojský lid vynahradil aroganci a lenost svých vládců tím, že s velkým úsilím obnovil další úsek hradeb. Jo, protože to byli ti vznešení z Tékoje. Jo, takže je to skvělé si všímat i těchto detailů. Nás to nemůže nikdy vést k tomu, jo, Tékoje, to je vždycky špatně. Ne, vždycky to je o lidech. To znamená, že pochvala, to je určitě něco, co mají všichni lidé rádi, a určitě pro některé křesťany slovo uznání jim pomáhá jako ochrana před zoufáním. Ano, někdy to máme sklon brát jako samozřejmost, někdo to dělá léta, dlouho se to bere samozřejmě, ale někdy žel se zjišťuje, až když takový křesťan onemocní nebo zemře, tak si zjistí, co všechno dělal. Ale zase, abych to tady tak nějak dal do těch božích souvislostí, Pán v nebi ocení všechny spolehlivé služebníky. Takže, co je asi pro nás takovou inspirací, je, že Nehemiáš neupoutává naši pozornost jenom ke své roli při stavbě hradeb, ale jako místodržitel teď vyjmenovává všechny ty možné. A je to strašně fajn, když se tam vidíme, že v závěru kapitoly vidíme, že to je napůl hotovo. Už je to tam přímo zmíněné. A ten důvod je, lid byl srdcem při práci. Dílo obnovy, když se děje, tak když jsou lidé srdcem u práce, tak je to skvělé. A myslím si, že to platí na dnešek taky. Jako sbory, jako církve můžeme dokázat úžasné věci, když jako členové se oddáváme Pánu Bohu i sobě navzájem, spolupracujeme společně na tom jednom díle. Teď je tam samozřejmě ještě ta jedna věc, jak se nám tam posmívají, ti posměváčci, tak na ty se dneska nezaměříme, protože k ním se dostaneme ještě bohatě příště a ještě dál. Takže tím se dneska věnovat nebudeme. Teď bych dal vlastně ten prostor pro, co jsem aspoň vytvořil, ty otázky pro skupinky. A jedna je úplně na bílední. Co vás zaujalo ve 3. kapitole? Pojďme o tom společně mluvit. Co nás zaujalo na té 3. kapitole? Ta další. Jak ve vás rezonuje ten důraz na spolupráci? Co to pro vás znamená? Co zatím máte?
Další taková otázka pro rozhovor je, co vás pozbuzuje ke spolupráci na Božím díle? To můžou být různé věci, ale co vás konkrétně pozbuzuje ke spolupráci na Božím díle? A potom taková, protože jsme tam měli i tu část ohledně pochvaly, tak otázka do diskuze, jakým způsobem nejvíce vnímáte pochvalu? Vy. Jak vy vnímáte, jaký typ pochvaly je pro vás nejlepší, by možná se dalo říct. Jo, někdo má rád, když to je veřejně, někdo naopak, když to je skrytě. A pojďme třeba o tom mluvit v rámci těch skupinek.